krátký, protože já v 8 hodin mám být někdo jiný, tak zkusím. Zkusím. Ale jdeš na kole, ale je to na druhý straně. Ne, je to kousek, kousek nesmíš. Prosím vás, já nejsem žádný expert na Neuralink. Neuralink jsme v automatu začali používat na jaře letošního roku, kdy jsme rozjeli další sérii kampaně Do práce na kole, která spočívala v tom, že několik tisíc lidí vyplňovalo do naší aplikace každý den, jestli jeli do práce na kole nebo ne, a počítali se jim z toho nějaký statistiky a tak. A zjistili jsme až za provozu, protože prostě ten vývoj v automatu je strašně hektický, zadání se měnily pořád a tak, takže to bylo prostě strašně jako hodně narychlo naprogramovaný. Tak jsme až za provozu zjistili, že ta stránka je, nebo ta aplikace je dost pomalá, tak jsem doporučil kolegovi, který to programoval, aby vyzkoušel New Relic. On to nahodil, zjistil pomocí toho nějaký nejproblematičtější view a databázový dotazy, které byly prostě zapotřebí zoptimalizovat, a za pomoci prostě této sajty vyřešil ty nejpalčivější problémy. Od té doby jsme to nějak nepoužívali až do dneška, kdy teda za účelem této přednášky jsem nahodil Neuralink pro naší mapu Prahou na kole. To zprovoznění je opravdu velice nenáročný. Stihnul jsem to 5 minut předtím, než jsem odkázal z práce. V podstatě si tady v tom webovém rozhraní naklikáte přidání nový aplikace, ono vám to vygeneruje nějaký kód. Na tom provozním serveru dáte pip install new relic, ono se stáhne, všechno se zapotřebí, do vsgi.py se přidá jeden import a odkaz na konfigurační svobodu, kde v podstatě uložený akorát ten klíč, pomocí kterého se ten klient autentizuje vůči serveru. Aplikace slouží k debugování výkonnostních problémů. Skládá se to z několika částí. Tady to Atom, to je nějaký application monitor, což je ta klíčová část, kde můžete sledovat výkonnost nebo výkonnostní aspekty vaší aplikace, která může být napsaná v Pythonu, v Ruby, v Java, já nevím v čem všem, ale tyhle to jsou takové ty nejzákladnější věci. K tomu se dostanu za chvíli, je to sice jako core té služby, ale nechám se to z toho důvodu právě nakonec. Pak je tam nová, za poslední tuším měsíc nebo dva přidali novou funkcionalitu, která umožňuje sledovat i výkonnost client-side browseru. Hlásí to různý, no to tady asi nebude zapnutý, jo, protože to je nějaká placená feature, to jsem zapomněl, že na začátek Neuralink nabízí několik různých programů. Z toho ten, který my používáme, je ten zadarmo, který v podstatě toho umí docela hodně, má jediný omezení, že historický data se sbírají pouze za poslední 24 hodin. Pak podle toho, jaký máte zaplacený plány, tak to ukládá na měsíc, na půl roku, na rok, já nevím jak dlouho, takže pak můžete i analyzovat všechny možné aspekty prostě taky do historie. My máme jenom tu verzi zadarmo, která prostě je dost omezená. V současné době je tady vlastně možnost používat ten client-side monitoring z toho důvodu, že to je nová feature, kterou oni poskytli na měsíc nebo na dva zadarmo. Ale teď zrovna mi přišel dneska nebo včera e-mail, že už přechází jako z beta fáze do produkční a že už teda to bude muset začít platit, nebo nám to seberou. Ale kdo to zaplatí, tak to umožňuje sledovat, jak dlouho se načítá jednotlivý statický části té stránky, jak dlouho běží který javascriptový funkce, jestli tam nenastává nějaký exception a podobně. Takže to je jako monitoring browseru. Potom mají monitoring mobilních aplikací pro Android a pro iOS. Koukal jsem dneska jen tak rychlosti do dokumentace. Spočívá to v tom, že si do té aplikace přikompilujete nějakou jejich knihovnu, vám na to bude patrně posílat na ten server nějaký zase výkonnostní aspekty. Vyzkoušení to nemám. A pak tam je monitoring serveru, který jsme začali používat jako takovou jednoduchou náhradu na Nagiosu, kdy sledujete, ten server máme na Debianu, takže zase instalace velice jednoduchá a přidá se nějaký repozitory a put get install jejich agent a vidíte tady nějaký prostě hnosní charakteristiky, dá se tam přidat nějaký alerting, takže my tady třeba máme nějaký alert, že nám dochází místo na disku, pokud se mi tady podaří nastrojovat dolů, někde by to tady mohlo být vidět. Jo, tady non-critical problém, já jsem nastavil, že když je to do 80%, takže to je jenom non-critical, pak by to začalo posílat i nějaký mail a tak. Taková prostě
jednoduchá náhrada na Giosu s tím, že docela šikovný je tady sledování procesů, který žerou nejvíc paměti, procesorů a podobně. Ale co je teda gro té aplikace, tak je monitoring těch samotných aplikací. Já tady hodím na tu Prahu na kole. A tady vidíte třeba na tomhle tom grafu takový rozkouskování toho, jak dlouho trvá vlastně vyřídit nějaký request toho klienta podle toho, v který části té aplikace se to odehrává. No, tak vidíte, že většinu času se tak nějak dostáváme třeba do těch 100 milisekund s tou naší aplikací. Částečně tam máme nějaký čas strávený v Pythonu, částečně v databázi. A pak, co je tady tenhle ten pík, tak to se patrně někdo na Prahu na kole naplánoval trasu přes vyhledávač, který používáme jako externí stránku. A z důvodu nějaký cross-domain security jsme to udělali tak, že je ten request jde vlastně k nám na server a ten server se ptá teprve externí sajty a tam má docela velký zpoždění, takže tady vidíte, že vlastně vyřízení toho požadavku už docela dlouho trvalo a když bych si to teďko rozkliknul, tak se můžu i podívat, co vlastně to bylo za ten externí sajty. Jo, tady to www cyclestreets.net je vlastně ten vyhledávač, od kterého my bereme ty data. Takže je to velice šikovná věc, když vlastně máte nějaký výkonnostní problémy s tou aplikací, tak se podíváte na to, kde vlastně ty největší problémy nastávají. Když se vrátím zpátky, tak co je asi tady pro lidi nejzajímavější, jsou nějaký ty Django View, tak se můžeme podívat tady na nějaký. Tady vidím, že třeba tady to view trvá 80 milisekund, tak když se ho rozkliknu, tak tam pak vidím dopodrobna, kde přesně prostě ten čas se tam tráví, jo. Nějaký renderování, nějaký templatey, connect do Postgresu, renderování, nějaký jiný templatey, nějaký selecty. Takže tím způsobem se dá docela dobře vlastně odladit ty nejhorší výkonnostní problémy té aplikace. Jak říkám, na té aplikace do práce na kole, tam byly opravdu jako velký výkonnostní problémy a podařilo se to vyřešit tím, že se třeba začne nějaký view víc cacheovat nebo něco se hodilo do asynchronního řešení, třeba některé věci, kde třeba se počítaly nějaké statistiky jako pořadí těch týmů v té soutěži, tak se ukázalo, že když 5000 lidí současně aktualizuje ty své výsledky, tak se to nedá počítat prostě online, takže jsme zavedli nějaké cacheovací tabulky a tím se to prostě vyřešilo. To je tak jako v rychlosti, že tady k tomu New Relicu. Dva, nebo tak jakoby jeden hlavní dotaz je, ty jsi říkal, že hlavně se platí za to, že máš ty historické data nebo je nemáš. No. Ale pak jsou tam i nějaký placený feature. Jsou tam placený feature jako ten browser monitoring. Možná APM je, nebo teď se to jmenuje, to je celý zadarmo, protože mě zajímá poslední 24 hodin. Všechno, co tady máme, tak pokud mi to stačí za poslední 24 hodin, tak je to zadarmo. I včetně toho alertingu, třeba ten server monitoring, co jsem tam ukazoval, tak ten je úplně zadarmo. Předpokládám, že ty mobilní aplikace ty jsou asi nějakým způsobem placený, ale můžeme se i podívat, jako jestli se tady dá odsaď nějak doplikat na ty jejich pricing plány, tak si to tam někde uvidíte, tady pricing. Tak. No asi jo. Ale to trošku pomalý, uvidíme. Jo, my tady máme tady tu verzi Lite, Free Forever. Tak tady vidíte nějaký ty cross-application tracing a podobné věci, to jsem v životě neskoušel, tak nevím, no. Ale to, co tam je prostě na těch 24 hodin, tak v podstatě já si myslím, že pro takový základní odladění té aplikace to stačí a pokud člověk zjistí, že to k něčemu potřebuje, tak samozřejmě může zaplatit. S tím, že je tam nějaký, tuším, měsíc trial perioda, takže se to dá 14 dnů píšou, takže za těch 14 dnů nám to třeba hodně pomohlo, že ta naše kampaň trvala měsíc, takže když jsme 14 dnů z toho měli pokrytý tím trialem, tak to v podstatě stačilo. Super. Však jenom ještě než tady takovou než další otázku,
Aleš byl na konferenci. Kde mu dali... Nebo tam říká, čeho se týkala ta konference. No jasně. Ale dali mu nějaký vouchery, který jsme tady chtěli rozdát. Takže je nechal doma. Nicméně, Jirka, který je na Slovensku, tak nám poslal fotku, abyste věděli, že jsou skuteční. Jako by v zásadě jde o to, že mám takovej balík, tam jsou tlustí jak kreditka, nech jako to není jako balík papírku, ale balík nějakých plastíků, kolik tam je 20-30. Když to mě jakoby vyjde na všechny, co tady jsou. Normálně trial na New Reality je 16 dní, jestli to na tu pro verzi 16 dní. S tímhle si kupónem ji můžete mít na 30 dní. Pokud by to někoho zajímalo, jediný část motionu je samozřejmě zajímavý. Pokud to nechcete někam jako suvenírek, je to číslo, který na tom je, tak já vám to rád pošlu, jo? Takže pokud bychom poslali tady kolem papír, když si napíšete e-mail, tak já vám každému vyfotím ten váš voucher a můžete si ho třeba vytisknout a podle toho to přepsat, pak vám ho třeba někdy přinesu. Takže vouchery jsou, když si napíšete a co bude? Historicky krátký době vám ho dám, aby se to mohli vyzkoušet na 30 dní místo 14. Já bych vám to pro tu srandu udělal, ať máme Já to pošlu tady odsaď, ale ještě to tam nějak prostě všichni zapište. Pošlu mi duše, jo. Tak doufám, jo, my se vrátíme linky. Takže pokud nemá nikdo, ty máš dotaz. Já jako neprve mám takovou poznámku jenom k reliku. Oni tu tady nejsou od nás programátoři, moji bývalí kolegové. A tam byl jeden fanoušek New Reliku a jeden odpůrce New Reliku, tak je fakt škoda, že tu nejsou oba. Nicméně jenom se nám stala taková věc, no to možná bylo úplně čím jiným, jo, a my jsme to neměli už čas řešit, ale stalo se nám, že nějak, když jsme ten New Relic dali pryč, ty aplikace se hrozně zrychlily, jo. Takže, tady... že, jenom jsem chtěl říct, že... Ono to tady je vidět někde, i to zpoždění způsobený tím... Jo, možný to je, ono bylo právě, že jako to tam není moc, jako, že by to nemělo mít vliv, a občas to mělo takový zvláštní vliv. Prostě kusy, co tam vyhledy, jo, ale třeba a zároveň to bohužel neukazovalo nějak ty věci, protože to bylo možná nějakýma větva. A to už jsem jako hodně mimo jako můj mísu, jo. Jenom vím, že jsem byl rád jako z pohledu uživatelského prožitku, že jsme to dali pryč, protože to bylo rychlejší, jo. Ale samozřejmě pokud je to pomalý a tímhle zjistíte, proč je to pomalý a odstraníte to a bude to rychlejší, tak určitě je to dobrý, jo. Já si myslím, že spousta těch věcí se dá podle... Jsem vám chtěl říct, jakože opatrně, jo, že každý bič má dvě strany, že jo. Myslím, jako, že spousta těch věcí se dá třeba odladit nějakým tím Django Debug toolbarem a podobnýma nástrojem a tohle to má tu výhodu, že to sbírá historicky. Takže pokud máte nějaký třeba zprávy od uživatelů, že jim to někdy běží rychle a někdy ne, tak se dá prostě tohle zjistit a pak člověk zjistí, že třeba se to zpomaluje v době, kdy běží nějaký backup job nebo prostě se tam něco děje. To je mi schopný pomoct uhodnout, proč je to na OpenShiftu tak zapracení pomalý nebo aplikace. Přesně dá. Dobrý, tak... Ale tím hrozně moc děkujeme, hodně, že máme někde nalezení. Jo, takže já musím ještě... Děkujeme. A pokud byste nám někdo chtěli pomoct s vývojem Parahou na kole nebo dalších automatik aplikací, tak github.auto.mat. Ja. Super, díky. Jo. Díky moc, díky Vaškovi. A poprosím ještě pána Rukováza. Ale můžeme se spojit. Můžeme se spojit. Nejdřív to se bylo, ale to Vaško.